Tak ahoj, já vás tady všechny vítám a zase po nějaké době. A vzhledem k tomu, že jsem teď dokončila 6 nedělí, tak jsem i já sama usoudila, že by bylo fér vydat nějaké video. Nějaké kompletní video, kde vlastně vy si budete moct tak nějak vybrat v rámci balíčků. Máme tady 3 kopičky. A téma, které se těch kopiček a celkově těch balíčků bude týkat, jak to vypadá s našimi vztahy do začátku velkých dětských prázdnin. Tak a já vás nechám, ať se můžete v klidu rozkoukat, popřípadě si vybrat. Ten první balíček máme bílého motýlka s takovými zlatými vzory. Jo, já doufám, takhle to přiblížím. Tak, pak tady máme prostřední balíček, kde máme tady oranžového motýlka a máme tady třetí balíček, kde máme ptáčka. Tak já vás v klidu nechám, ať se můžete trošičku porozhlídnout a mezi tím bych vám chtěla říct, že doufám, že se máte dobře, doufám, že se máte fajn, že všechno vychází podle představ. Pokud ne, tak doufám, že se to v blízké době spraví. No a dál už to nebudu asi zdržovat. Ještě teda v rámci těch karet, když byste chtěl někdo osobní výklad, jsem k dispozici na svých facebookových stránkách, na mě najdete kontakt. Poprosím vás o kontakt do Messengeru, pokud byste někdo chtěl, dělám roční výklady, dělám osobní výklady. Troufám si říct, že už tam mám nějakou stálou klientelu, která se ke mně pořád vrací, takže v momentě, kdybyste chtěli a měli byste zájem, určitě ráda budu k dispozici. Tak a už to nebudu teda dál zdržovat, jdeme se podívat na to. Začneme tedy prvním balíčkem. Samozřejmě časy vám napíšu dolů do popisku. Tak, dáme sem si někam toho motýlka, ať je aspoň maličko vidět. Tak. A začneme tedy. Jak to tam teda u vás bude vypadat v rámci vztahů do začátku těch velkých prázdnin? A já bych se nejdřív podívala cikánskými kartami. Tak. Jak to tam teďko momentálně je? Jo, začneme přítomností, potom se budeme doptávat do budoucna. Jak to tam teďko aktuálně je a co se tam teďko aktuálně děje? Dobře. Tam se jakoby rozjíždí nějaká nová energie v tom vztahu. Tam začala taková nová míza, nebo tam byl někdo čerstvě novej. Pro ty z vás, kteří tam teďko někoho potkali, nebo mají pocit, že se jim v tom životě něco začíná maličko rozjíždět, tak bych řekla, že tam bude ještě hodně jakoby poznávání, hodně komunikace, hodně fyzického osobního kontaktu, než tam dojdete k tématům, které mezi váma nejsou ještě úplně otevřený. Momentálně tam můžete cítit takovou potřebu poznávat toho druhého, zajímat se, vnímat tu osobnost, vnímat celkový spektrum toho člověka, který tam vlastně jakoby máte možnost i poznat a celkově si i udělat obrázek o tom člověku jako takovém a o tom, co ten člověk do toho budoucna vlastně chce. Jo, pro ty z vás, kteří jsou tady v dlouhodobém vztahu, tak se vám tady může dít to, že ten vztah nastupuje na novou mízu. Čili v podstatě tam jakoby do toho vztahu přišel znova nějaký život, znova nějaký nakopnutí, kterým se vlastně snažíte jakoby posunout, nebo je tam vidět nějaký další jakoby posun, pokrok, jakoby se vám tam něco otevíralo a jakoby jste i vy komunikativně možná měli potřebu vnímat toho druhého a znova zajímat se o něj, komunikovat s ním, probírat s ním témata, které třeba doteďka byly tabu nebo tam nebyly úplně tolik znatelný. Jo, a zároveň si i troufnu říct, že je tam taková tendence nastavovat si hranice s tím člověkem. Nastavovat si jakoby pocit toho, kdy je to bezpečí, kam až jako můžu jít, ale do čeho nebo do jakých témat už se třeba nemám pouštět. Jo, je tam jakýsi nastavování nějaký harmonie.
Celkově mi přijde, že je to ale teď momentálně klidný a pokud se tam dějou nějaký třeba nedorozumění, tak se tomu určitě nedá říct hádka, ale spíš jenom nějaký vlastně jakoby výměny názorů, který tam můžou třeba bejt, ale nezdá se mi ani to. Rozhodně bych řekla, že tady mezi váma jsou ještě city na takovým, buď to tam vedle sebe máte partnera, který vám ty city úplně nezděluje, tak jako by měl, anebo tak, jak vy byste chtěli. Každopádně je v tomhle směru uzavřenější a pokud je to někdo novej, tak vám ty city ještě úplně jako nebyl schopen sdělit, anebo to pro něj není úplně jako přirozený, aby ty city sděloval takhle úplně jako otevřeně. Jo? Každopádně musím teda říct, že pro vás je to jakoby opravdu nakopnutí do toho vztahu. Ten člověk se otevírá, vy taky, jako byste oba dva vystupovali z nějaký svý bubliny. Ať už v rámci té komunikace v nějakých tématech, který vám třeba doteďka nebyly příjemný tam otevřít, nebo v rámci toho, že ten člověk je novej a začínáte se v tomhletom směru poznávat. Jo, rozhodně bych řekla, že je tady mezi váma takový pouto, kdy máte jeden v druhým nějaký pocit jakoby spolehnutí, nějaký pocit toho, že tam toho člověka vnímáte na podobné bázi. Přijde mi, že se tady i hodně rozumíte, jo? Že tady jsou buď to hodně podobné názory, nebo podobné zájmy, ale jako byste s tím člověkem byli oba dva takový jako na jedné vlně. Jo, je tam prostě pořád ta tendence být s tím člověkem v rámci možností na nějaké stejné linii. Co chci říct a co tady ještě vidím, je to, že máte jeden v tom druhém takový pocit, jako abyste se už znali. Jako byste měli vedle sebe někoho, s kým nejenom, že můžete sdílet vlastně ten dosavadní život a můžete s ním sdílet ty věci, které se vám stanou, ale jako byste se znali, jako byste se opravdu i smáli podobným věcem. Tady je strašně moc, bych řekla, společných věcí, které vás zbližují. I v rámci intimnosti bych řekla, že se to tady začíná jakoby rozjíždět ve větším slova smyslu. Že i možná tohle je to téma, ve kterém vy se teď začínáte v rámci jeden toho druhého vlastně otevírat. Jo? Přibližovat se. Tak, tady to bych se chtěla zeptat. Jo? Protože tam je jakási tendence toho, že tam něco maličko vypukne. Jo. Tak buď to se tam do toho vztahu teďkon bude ještě místit někdo jiný v rámci rodiny, kdo úplně nebude schovívavej a s kým si úplně nebudete jako rozumět. Nebo někdo z blízkých lidí, kdo vám třeba dá maličko jiný náhled a ten nebude úplně příjemný a třeba i vy sami usoudíte, že v tom ten člověk může mít částečně pravdu. Tady jenom pozor na to, aby jste nedali na názor někoho, kdo je vůči vám nebo vůči tomu partnerovi zaujatý. Jo? Protože v tuhle chvilku by to nemuselo úplně, ten váš objektiv to zkrátka maličko jako skrouhne. Ale pozor, ať se tady moc nezahledíte do toho, co vám ten člověk bude sdělovat. On totiž, ten člověk v rámci vás může být pozitivní, ale v rámci toho člověka úplně tolik ne. A vám to může malinko ten obrázek, který vy vidíte růžově, opravdu malinko jako uzemnit. Tak. A podíváme se na to, jak to tam teda bude vypadat. Jak to tam bude vypadat? Oni jsou to přece jenom skoro 3 měsíce ještě, tak uvidíme.
Mhm. Tak, teďkon momentálně si myslím, že se tam budete opravdu snažit to nejvíc být spolu. Vidím tady i různou aktivitu, kterou společně budete podnikat. Přijde mi, že teď to bude pro vás takový jako rychlejší, rozjetější v tom vztahu a budete se snažit hodně jakoby spolupracovat. Hodně na věcech pracovat spolu, hodně ty věci sdílet, ty situace, být přítomný. Opravdu se budete snažit být tak nějak v té kombinaci jeden toho druhého, opravdu jakoby přizpůsobovat se, snažit se podporovat toho druhého. Jo, ten čas tady strávený bych řekla bude hodně a zároveň i bych řekla, jo, tady když se podíváte na tu kartu Judgment, tak je vidět, jak tam vlastně z té ženy stoupá ten její duch. Jako byste do toho vztahu byli částečně i zapáleni tím, co máte vevnitř. Je tam takovýto dám kus sebe, opravdu toho kusu, který v sobě mám, tomu druhému. Jo, že je tam prostě vidět ta vaše přítomnost, to, že opravdu jako budete chtít s tím jeden, s tím druhým opravdu sdílet ty věci, vnímat se. Zároveň na to tady navazuje to, že to tady bude hodně přizpůsobovat, jo, tady to jde ruku v ruce. Tady je i vidět vlastně jo, jakoby znázorněný to nekonečno, kde je vidět, že ty energie se tam prolínají. A tam je i vlastně takovej krásný jakoby soulad jeden toho druhého v tom životě. Čili je tady krásný přizpůsobení, krásný kompromis, který tam opravdu jakoby bude plynout, řekla bych teď ten měsíc a půl opravdu dopředu. Tak, abyste společně mohli opravdu v tom vztahu jít v nějaký rovnováze. Ke konci vlastně těch 3 měsíců, co tady vidím, je takový malinký vzplanutí, který se tam mezi váma může stát. Může to být nějaký menší konflikt nebo nějaký právě úplně to nedorozumění, který se tam může stát, nebo nějaká výměna názorů, která tam může být. Ten člověk, pokud je to muž, jo, mně se tady ukazuje vzdušný znamení, nemusí být, jo, ale ten člověk může být v takovém rozpoložení. Každopádně, tady to bude hodně o tom, že ten člověk o tom vztahu začne hodně přemýšlet, hodně se tam začne jakoby debatovat. Jo, a jakoby on měl v hlavě nějaký myšlenky, ze kterýma se mu třeba špatně pracuje. Jo, a potřeboval v některých situacích jít a vyříkat si to s váma a někdy to bude jakoby natolik spontánní, že tady může opravdu dojít k nějakému konfliktu. Na druhou stranu to může být nějaký rozhovor v rámci toho vztahu, který jako pro vás bude zlomový a pro toho člověka tématem hodně vážný, jo, takže proto se tady ukazuje, že nad tím zkrátka bude přemýšlet. Týkat se to bude vás obou. Ale jak říkám, může jít o rozhovor, může jít o konflikt, každopádně to bude něco vážnějšího, co společně budete řešit. Vážnějšího v tom směru, že ten člověk ten vztah s váma bere hodně vážně a opravdu jako by měl tu tendenci tady buď to udělat další krok, a nebo bude přemýšlet nad dalším krokem a bude chtít znát váš názor. Ten rozhovor nebo to, co tam přijde, bude velmi spontánní. Možná i chvilinku předtím budete jakoby vnímat od toho člověka, že je takový víc zamyšlený, nesoustředěný, jo, než dojdete k tomu, že se o tom promluvíte. Tak. I on sám bych řekla, jo, tady s tou kartou ďábel, z toho může mít maličko strach a někdy to bude takový, že třeba opravdu na něm třeba můžete vidět, že to chování je trošičku takový jako jiný, nebo že není úplně tak vřelej, jako třeba je, nebo že není tolik vnímavý, že se třeba tolik úplně jako v tom vztahu momentálně nesnaží, nebo něco. Jo, může to být jenom ten vnitřní pocit, že třeba tam ten zájem není úplně takovej, ale pravda je taková, že ten člověk se bude soustředit myšlenkama na vás, na ten vztah a na něco, co by ten vztah mělo povznést a buď to se o tom bude chtít promluvit, a nebo pokud bude vědět, že ten názor máte třeba už z dřívějška, bude vědět, že ten názor na tuhle věc máte jako jiný, tak si s váma o tom bude chtít promluvit a tam může vzniknout právě nějaký ten skřípot. Jo? Takže na tohle pozor. Tak. Dobře. Dobře. Tak. A my se koukneme na to, co by vám ten člověk chtěl vzkázat. Co v něm je, co byste měli vědět, co ten člověk tak nějak v sobě má, o čem byste opravdu měli mít
měli mít přehled. Tak, miluju tě, už si to uvědomuji. Jsi ta nejdokonalejší bytost, proč jsem to neviděl dříve? Nezasloužím si tvoji lásku. Nezavolám, promiň, nemůžeme spolu být. Tak, tady bych jednoznačně řekla, že se tohle všechno může vztahovat právě k tomu, o čem třeba společně budete mluvit, nebo tak nějak se to může prolínat jakoby celým tím průběhem těch 3 měsíců. Každopádně, co bych řekla, že je důležité si z toho vzít, je to, že jenom podle těch vzkazů ten člověk evidentně nemá úplně tak vysoký sebevědomí, jak třeba může dávat najevo, nebo jak si třeba může myslet, že to vnímáte. Nebo jo, celkově prostě má o sobě nějaký mínění, že tady jako v nějakém rozporu si úplně nezaslouží, abyste ho měl ráda. Jo, každopádně důležitý je, že ten člověk moc dobře ví, co k vám cítí, jak to k vám má. A taky asi je hezký vědět, jak to ten člověk s váma myslí, jak vás vidí. To je na tomto fajn. Dobře, to by z mojí strany bylo asi všechno pro balíček číslo 1. Určitě, kdybyste chtěli, jsem k dispozici. Všechno důležitý nechám dole. Tak, my se podíváme na druhý balíček. Druhý balíček byl s oranžovým motýlkem. Zase ho necháme takhle, aby byl vidět, abyste věděli, že tady je. A zase bych se podívala teďkon na tu aktuální situaci, která tam teďkon momentálně je, co se tam teďkon děje, aby jsme se měli od čeho odrazit. Tak. A já to nebudu zase dál zdržovat a jdem se na to kouknout. Tak, jak je to tam? Jo. Tak, milý balíčku číslo 2. Tady je někdo v dlouhodobém vztahu, kdo byl nějak zklamaný a mohl se tam potýkat s tím, že ten člověk z toho vztahu odešel, momentálně se tam bude třeba jakoby do toho života zpátky vracet. Pak tady můžou být lidi, kteří si to vybrali, kteří mají problém s tím, že ten člověk, se kterýma třeba byli v tom vážném vztahu, tak mají pocit, nebo jsou, že se tomu člověku nemůžou pořádně otevřít, jo? Že tam je furt nějaký jakoby odstup, nebo tam je nějaký bolení a díky tomu se k sobě nemůžou úplně dostat. Jsou tady ale i lidi, kterým se tady může někdo pořád vracet, jo? Kdo se tam tak jako točí v nějakém jakoby kruhu, který je tak trošičku začarovaný a je to tam pořád takový, že ten člověk se vám po nějaký době vždycky do toho života vrátí. Co chci říct je to, že vy jste teď v nastavení takovým, kdy máte potřebu se maličko uzavírat do sebe, ale ne v rámci toho jakoby okolí, ale celkově v rámci toho člověka, který v tom životě už je. A můžu teda říct, že si od něj jakoby držíte odstup, i když toho člověka znáte dlouhou dobu. Jo? Tady je jasně znát, že opravdu vy jako byste měli pocit, že se ve vás něco svírá a jako byste měli pocit, že se máte držet maličko dál a nemáte se úplně otvírat. Je tam prostě jakoby potřeba, přesto, jak už říkám, mně přijde, že toho člověka znáte dlouho. Že je to někdo, koho opravdu znáte, koho jste v tom životě měli, máte, prostě tam ten člověk je. Jakýmkoliv způsobem, ať už je tam teď momentálně přítomný nebo nepřítomný, v tom životě je. A je nutný říct, že teda jakoby tady vás čeká s tím člověkem nějaký nutný rozhovor, který by tam měl být a který by tam měl přijít, jo, začátkem těch prázdnin. Ale vás tady čeká jakoby nějaký posun v rámci toho vztahu k tomu člověku. Čeká vás tady nějaká cesta, která pro vás samotný bude celkem dost obtížná už jenom v tom směru, že vy jakoby jste od toho člověka měli opravdu
Jo, jakoby v momentě, kdy se okolo vás ten člověk objeví, tak jako byste měli potřebu se do sebe jakoby semknout, jako byste buď to na sobě nechtěli dávat absolutně nic znát, anebo je tam ta potřeba jakoby se krejt kvůli něčemu. Jestli vás ten člověk nějak zklamal nebo cokoliv, jo, protože tady je i poukázání na nějakou minulost, kdy tam byla jakoby velká láska a najednou momentálně jakoby jste se uzavřeli, jakoby tam, jo, ta karta toho vojáka, to je někdo, kdo zkrátka stojí a stojí tak jako, že nehybně, nemastnej, neslanej, stojím a prostě nechci jako bejt nebo dávat na sobě cokoliv znát, nechci, aby cokoliv bylo viditelný, mám nějaký řád, mám nějakou disciplínu a toho se budu držet. Jo, mám to v té hlavě jakoby nastavený teď momentálně tak, že tady prostě budu, ale nebudu na sobě nic jako ukazovat, nebudu na sobě nic jakoby dávat. Proč? Podle mě tam vzniklo nějaké ublížení nebo něco, kde jste se tím člověkem jako maličko zklamali a možná ten odstup tam je i jako daný nějakou zradou, nějakým zkradením. Jo. Ať už říkám, na mě to působí tak, že buď to můžete být v nějakém dlouhodobém vztahu, kdy máte pocit, že najednou si od toho člověka jakoby máte po nějakém konfliktu nebo po něčem dávat pozor. A máte se od něj maličko držet dál. A víte moc dobře, že to teď jako není úplně dobrý rozebírat nebo otevírat to téma, který tam prostě nebylo úplně fajn. A nebo to může být prostě někdo, kdo v tom životě byl, už třeba jakoby předchozí. A opravdu to nemáte ještě zpracovaný a máte pocit, že se od toho člověka potřebujete držet dál. Ten člověk tam bude figurovat začátkem těch prázdnin, čili na konci těch 3 měsíců. Tady je vidět, že se v té minulosti ten člověk opravdu vyskytoval, že tam k němu byly nějaký jako hluboký city, který tam jako propukly. Jo, a zase, tady mi to hodně sedí na nějaký, nebo máme tady krále mincí, čili to může být zemský znamení, pokud ne, tak to může být zkrátka jako někdo, kdo může být charakterově takovej, jo, kdo opravdu může být charakterem hodně pracovitý, ambiciózní, hodně jakoby přizpůsobivý, hodně takový jako pomalejší, kliděs, všechno s přehledem, všechno s nějakým rozmyslem, ale v klidu a pomalu, bez nějakých jakoby unáhlení. A opravdu i to může být takové jako, jak bych to řekla, workoholik klidně, jo. Nebo člověk, který má rád v tom životě nějaký klid, ale zároveň pořádek, dostatek financí, nějaký bezpečí. Zkrátka je tady vidět, že se tady někdo během těch 3 měsíců objeví. A ten někdo v tom životě už zkrátka byl a svým způsobem ještě pořád je. Pokud byl a máte pocit, že to s ním jako skončilo, tak ne. Ten člověk se tady znova objeví. Pokud je a stále jsou tam zkrátka nějaký signály toho, že to půjde dál, je to třeba někdo, kdo se vám tam zkrátka točí, tak se tady zase jakoby odehraje něco, co vás posune, nějaký další krok. A pokud je to pro někoho dlouhodobý vztah, tak to může být zkrátka posunutí se v nějakém směru, který ještě jako nebyl otevřen a zároveň možná i po dotknutí se tohohle tématu třeba v minulosti tam ten názor mohl být třeba trošku odlišný jiný. Dobře. Podíváme se na to, jak to tam bude vypadat. Mhm. Mhm.
Dobře. Tak jo, tak se na to podíváme víc. Tady je vidět, že vás ten člověk hodně zklamal. Jo, že buď to se tam v tom vztahu objevil ještě někdo další, o kom vy jste třeba úplně nevěděli, kdo jako opravdu tam neměl v tom vztahu co dělat. A vám to jako změnilo život úplně na ruby, v té minulosti. Je tady i vidět, že pořád tam je v sobě jakoby v rámci toho člověka hodně velký chaos a občas je to i takový, že máte tendenci změnit sami sebe, svůj život. Jo, je tam jakoby spoustu změn, který vy máte pocit, že musíte udělat v rámci sebe, i vůči tomu člověku, protože vás jako opravdu hodně zradil, hodně zklamal, hodně to bolelo. A to přemýšlení a ty myšlenky se vám na tu situaci pořád vracejí. A přesto, že ten člověk vám může celou tu dobu dávat najevo, že vás má rád, může. Jo, ta komunikace tam být vůbec nemusí, podle toho, co jsem tady viděla. Ale pokud tam ten člověk je a je to dlouhodobý vztah a vy máte potřebu to třeba dávat dohromady, tak je tady vidět, že ten člověk vás má opravdu jakoby vřele čistě rád. Na druhou stranu je tam taková křivda, která ve vás opravdu jakoby vyvolala pocit chaosu, pocit ublížení, možná nějaký úzkosti. Zároveň to ve vás vyvolalo postupem času nějaký pocit, že byste měli něco změnit, i třeba sami na sobě, na svém životě. A tohle všechno opravdu už jako se stalo a vy tak nějak se snažíte tu situaci zpracovat a ten člověk se tomu evidentně snaží jít naproti. A teď tak prostě jako přemýšlíte a během té doby i co se to stalo a co máte vlastně jakoby tu část dopředu, tak přemýšlíte, uvědomujete si, jo, opravdu tam je jakoby hodně velký myšlenkový posun dopředu. A i tohle se může týkat těch 3 měsíců, kdy se tam může něco napravovat. Kdy tam ty myšlenky můžete vstřebávat, můžete si tam uvědomovat ty vlastně jakoby myšlenkový pochody i to, co se v té minulosti stalo. Ale řekla bych, že to bude dobrý, že to jakoby vyhrajete. Jo, tady je karta výhry, 6 holí, čili tam je vidět, že zkrátka vy přijedete opravdu s tím, že aha, já jsem to pochopil, já jsem to pochopila, já jsem si to uvědomila a je tam jakýsi povznesení nad tu danou situaci, kdy je vidět, že vy z ní opravdu jako perfektně odcházíte. Odcházíte s ní, nebo od té situace, která se tam stala, pryč. Teď chci jenom vědět, jestli odcházíte s tím člověkem nebo bez něj. To je, bych řekla, celkem důležitý dotaz. Jo? Protože vy tu situaci zdárně překonáte s nějakýma uvědoměníma, s něčím, co se tam stalo. Ale teď je si jako s tím člověkem. Jo? 10 pohárů s tím člověkem a ze spodu balíčku máme 4 holí, čili vztah. Jo? Tam je vidět, že to opravdu jakoby do té budoucnosti půjde, že to tam bude mít nějaký rozkvět. Ale je tam teď nějaký těžší, opravdu jakoby nárazově těžší období, který po něčem, co se stalo, budete dávat dohromady. Zdárně. Což je fajn. Tak, já bych se podívala na to, co ten člověk v sobě má, na to, co byste třeba měli od něj slyšet. Jestli je tam něco, co by vám chtěl říct, co by vám chtěl vzkázat. To, co je mezi námi, je silné, taky to cítím. Miluju tě, ale nedokážu ti to říct. Přál bych si, aby si mi odpustila. A ze spodu balíčku máme kartu Promiň, snad to někdy pochopíš. Tak, balíčku číslo 2. Po tom, co jsem tady viděla, chápu, že teď budete mít asi období, který pro vás bude opravdu jakoby třeba nárazově těžší, ale budu moc držet palce, aby to bylo dobrý. To myslím upřímně a myslím to opravdu od srdce, protože si myslím, že tyhle ty vlastně opravdu těžší období jsou pro nás takový klíčový, jak v naší osobnosti, tak v našem životě, kdy se máme opravdu jako posouvat. Ale někdy to je opravdu jako psychicky náročný, někdy i fyzicky náročný. Prosím vás, nezůstávejte v tom dlouho, pokud se tam něco bude dít a snažte se
to co nejrychleji vstřebat a odejít od toho, protože i vám se uleví. Čím rychleji to vyřešíte v sobě, čím rychleji to vyřešíte opravdu jako tady, v té hlavě a tím srdcem, tím rychleji se vám podaří tuhle situaci vyřešit. Takže já budu držet moc palce. Kdybyste něco potřebovali, znova opakuji, jsem k dispozici, co se týče osobních i ročních výkladů. Určitě dám dolů do popisku všechny možné kontakty na sebe a já se třeba příště budu zase těšit. Mějte se krásně. Tak. A my se pustíme do třetího balíčku. Ahoj, třetí balíčku. Tady máme naši figurku, máme tady toho ptáčka, tak já ho postavím třeba někam sem, jestli teda bude držet, já ho tam možná takhle. Takhle. Jo, vy ho tam nevidíte. Já bych ho tam dala, no, tak. Necháme ho tady, aby byl částečně vidět a podíváme se tedy, co vás tam čeká do začátku těch prázdnin velkých, co se tam vlastně vám v rámci těch vztahů bude dít. Jestli je tam něco nového, anebo co tam eventuálně přijde. Já bych se podívala teď na tu aktuální situaci, podíváme se na to, jak to tam vlastně teďkon v rámci těch vztahů vypadá. A potom bychom se podívali na to, co se tam vlastně stane, co se tam odehraje během těch 3 měsíců, abyste měli zkrátka nějakou představu, co tam teďkon bude. Tak, jdem na to. Tak. Tak balíčku číslo 3. Dobře. Tohle je celkem zajímavý, je to celkem takový, bych řekla, jako nejednoduchý, jo. A teď asi s veškerou pokorou, kterou v sobě mám. Tady je nutný říct, že vy v sobě máte hodně velký rozkol. Jo, buď to jsou tam konflikty s tím partnerem, nebo celkově máte jakoby protichůdné myšlenky sami v sobě. Ale je tady vidět, že vás to trápí hodně. Jo, pokud se tam něco v tom vztahu děje, pokud se tam něco děje třeba i s tím jedním člověkem, se kterým být v tom vztahu úplně nutně nemusíte, tak je tady vidět, že se to bude týkat nějakého rozkolu. Něčeho, co není mezi váma vyřešený a něco, co každou komunikací se může stát hádkou. Pro vás tohle není jednoduchý a řekla bych, že spoustu věcí dusíte sami v sobě. Jo? Podle toho, co tady vidím, si i myslím, že jste člověk, který už jakoby tak nějak rezignoval na to v té situaci dál pokračovat s jakýmkoliv jakoby krokem vy sami od sebe. Jo, že je tam takový spíš přizpůsobení nebo přizpůsobování se té situaci, možná i tomu člověku. A že to pro vás není vůbec nic příjemného. Tady je zkrátka vidět, že tam ještě pořád nějaká ta tendence bojovat o nějaký vlastně jakoby svůj třeba prostor, nebo celkově i o, dejme tomu, nějakou svoji pravdu, nějaký svůj názor. Že tam prostě ještě furt nějaká maličká tendence bojovat za to, co si myslíte, jak to vnímáte, že to tam prostě může být, ale už je to hodně řídký. Chvilkově bych řekla, že tady může být tendence toho, že si říkáte, že jste celkově na spoustu věcí opravdu sami. Může vás to mrzet, může vám to být nepříjemný, můžete tady i jako víceméně čekat na někoho, na něčí krok, který vlastně jako doteďka nebyl třeba viditelný fyzicky a jsou tam třeba jenom samý sliby. A ve vás furt třeba v té hlavě putujou právě ty protichůdné myšlenky, které se jako pořád tak nějak vztahují na toho člověka, na ten vztah.
na to, jak to k němu máte. Furt se tam můžete točit jakoby v rámci možností taky v jednom kolotoči, v té hlavě, kde si jakoby můžete říkat pořád všechno dokola. Ale velké části z vás se to tady bude opravdu týkat toho, že tam je jakýsi nepochopení od toho druhého člověka. Dobře. Ještě si na to trošičku doložíme. Třeba nám ty taroty řeknou ještě malinko něco víc. No, ten člověk jakoby buď to s váma úplně, že je takový rezolutní, že s váma třeba v některých věcech opravdu jakoby nechce úplně komunikovat o tom, co by měl, že tady ty jeho názory můžou být jasně daný a on si ani neuvědomuje, jak moc vás tím třeba drtí vaší psychiku, vaše emoce, jak vám tím třeba jako ubližuje. A vy v momentě, kdy třeba vidíte nějakou menší příležitost na to začít s ním o tom komunikovat, tam může být právě taková ta chvilková, takový to bliknutí, že opravdu jakoby je třeba bojovat, je třeba ještě nějak jakoby nakopnout to daný téma, tam je třeba nějaký chvilkový bod zlomu, který si řeknete, že v té příležitosti je třeba jako uchopit a opravdu začít s tím člověkem o tom víc komunikovat. Nebo celkově s ním začít komunikovat, pokud tam ta komunikace není vůbec. Ale že je zkrátka nutný s tím něco udělat. Ten člověk ne vždycky musí úplně reagovat. A popravdě řečeno, vy sami z toho můžete mít i malinko strach z toho, co si dozvíte. Z toho, co tam opravdu jakoby bude. Jdem se podívat na to, co tam bude. Mě to strašně zajímá, protože mně přijde, jako by se ten člověk opravdu, tady je i vyobrazený, ty karty jsou oboustranný a tady nám padla karta, kde je otočený na trůnu zády. Jo, on i občas může mít takový chování člověka, kdy se může chovat úplně jako zledovatele. Jo, že ne úplně vždycky to může být od něj fakt jako příjemný, ta komunikace, že dokáže být velmi ostrej, dokáže být, i mít ten jazyček velmi ostrej. A nekompromisní. Jdem se na to mrknout dál. Co se tam v rámci těchto 3 měsíců uděje? Je tady opravdu nějaký zkrat, který ale jako by měl skončit dobře. Zajímavý na tom je, že vy jakoby navzdory tomu, že ten člověk vám tady v některých věcech ubližuje. Vnitřně, ne fyzicky, vnitřně. Tak vy jakoby ho máte opravdu jako upřímně rádi. Je tam opravdu jakoby to upřímný, mám tě rád. Opravdu jako chci s tebou být, mám tě rád, cítím, že se tady máme. Ale taky je tam hodně sebezapření. A bude tam hodně sebezapření. Jakoby ta příležitost, která tam opravdu bude, na to se posunout, opravdu přijde a bude vám jako platná. Jo? Budete opravdu se jako cítit dobře. Jenže mi přijde, že znova narazíte. Jo, že tam ten člověk se zase v něčem jako otočí, ale když vy jste v tomhle ale tvrdohlaví oba dva, mně přijde, že jako v momentě, kdy vy sami taky cítíte, že tam máte jako pravdu, že to není jenom v rámci toho člověka, ale že i vy sami opravdu tam kus té svý pravdy zkrátka máte a chcete si ho obhájit, takže tam ta tvrdohlavost může být i na straně vaší a potom to opravdu jakoby nekončí dobře a končí to konfliktama. Úplně zbytečnejma ale. Přitom je vidět, že tady ta láska, ty emoce jsou. To je taková jako houpačka. Ale rozhodně si myslím, že se to vás dotýká víc než té osoby na druhé straně. Vy jste víc citlivější ten článek toho vztahu. A nebo jste citlivější opravdu jakoby ta strana.
Tady bych se spíš doporučila hodně jakoby opravdu zamyslet nad tím, co od toho vztahu chci, co od toho člověka chci. A dala bych se tak nějak do nějaký roviny, kdy je dobrý opravdu používat tu svoji energii, tak abyste šli dopředu. Protože vy tady máte člověka, který nechce ustupovat, který je tvrdohlavý, který má jakoby svoji nějakou rovinu, kterou si potřebuje jet a vás vnímá vedle sebe, má vás tady rád, ale jakoby od vás chtěl, abyste se přizpůsobili. A taky se to tak v rámci těch 3 měsíců jako bude dít. Rozhodně je to vztah, kdy tady ty lidi jedou jako vlnku. Jednou dobrý, jednou špatný, jednou konflikt, jednou je to vysmátý. Že opravdu tady je to takový hodně nahoru dolů. Řekla bych, že i vy sami si můžete být občas jako dost bezradný s tím, co jako máte dělat, protože ten člověk může být chvilkama hodně nevyzpytatelný. A od toho se vlastně odvíjí i třeba přemýšlení vás k tomu člověku, jak to tam vlastně jako je, není, jo, to si o tom máte, nemáte myslet. Že ne vždycky prostě víte. Je to takový, že prostě taky úplně nemusíte vědět, která třeba chvilkama bije. No, budu moc držet palce. Podíváme se ještě na odkazy. Co byste měli vědět, co by vám ten člověk chtěl třeba momentálně teď vzkázat nebo v průběhu těch 3 měsíců, co byste si měli uvědomit, co ten člověk jako v sobě třeba nosí, co ten člověk v sobě má. Začnu se o tebe snažit, nechci o tebe přijít. Chci, aby jsi byla se mnou. Miluju tě, ale nedokážu ti to říct. A ze spodu balíčku máme chci vrátit čas. Chybíš mi. Tak, to by asi z mojí strany bylo všechno. Určitě, kdybyste potřebovali nebo chtěli pomoct, ráda budu k dispozici. Dole nechám kontakt na sebe. Mějte se krásně, budu moc držet palce, ať to jde všechno hladce, ať to jde všechno po másle, ať jste spokojený a budu se těšit. Mějte se moc hezky a ahoj.